Dobrý den, moje jméno je Jiří Tocháček, jsem z CEITECu, z VUT, z Brna a mým úkolem je vás tady trošku poinformovat o roli laboratorních zkoušek při recyklaci polymerů. Já vypustím ty první dva slajdy, oni jsou takový úvodní a začal bych asi tady tímto. Role plastu v našem životě asi není potřeba být nějak zdůrazňována. Plasty jsou materiál, který charakterizuje naši dobu a bez plastu, kdyby nebyly plasty, tak nejsme tam, kde jsme dnes. My jsme se celou dobu, pokud co se plasty začaly vyrábět v masovém měřítku, to znamená zhruba od 60. let, tak jsme se snažili o to, aby ty plasty byly lepší a lepší. Já jsem se v tom taky aktivně v podstatě celou svoji kariéru pracovní podílel. Nicméně trošku jsme zapomínali na to, že ten materiál se jednou stane odpadem a potom nebudeme vědět, co s tím. Ono dřív toho tolik nebylo, ale teď se to začalo projevovat v globálním měřítku a tím pádem i pozornost médií tady na toto je zaměřena a je to problém, který nás teda bude trápit ještě dlouho a do budoucna je budeme muset nějak řešit. Když se plast stane odpadem, tak v podstatě má čtyři možnosti. Ta první je, že je odhozen někde v přírodě. To je ta možnost, ta úplně nejhorší. Ta druhá, o něco lepší, je skládka, kdy je ten materiál skládkován na nějakém určeném místě. Ta možnost je o něco lepší, ale je taky špatná. Jedna jediná výhoda je, že ta skládka je na jednom místě a že potom časem, pokud se ty skládky někdy budou těžit, až to dovolí technologie, tak ty materiály se budou hodit a budou prostě sloužit jako ložiska třeba jako dnešního uhlí, tak v budoucnosti možná budeme takhle těžit plasty. Další možnosti je recyklace a ty recyklace jsou dvě. Ta jedna je přímá, o té budeme tady mluvit, to je ta, když se materiál jednoduše vezme, znova se zpracuje a udělá se z něj nějaký nový výrobek nebo se někam přidá. A to je ta přímá recyklace a ta druhá je recyklace chemická, kdy je materiál chemicky rozložen na prvočinitele, to znamená buď na monomery nebo nějaké kratší řetězce a ty potom slouží pro další výrobu plastu a nebo pro nějaké organické syntézy. Tady tento problém tato technologie vlastně vyřeší konec toho plastu. Jenomže v současné době těchto technologií je žalostně málo, prostě nestačí na tu výrobu a tak jediným a zatím tím nejlepším prostředkem, jak ten plast fyzicky eliminovat na konci svého použití, je tady tento. Tady to waste to energy se dá velmi dobře přeložit jako spalování. Ono je to sice vzletné, ale spalování je opravdu v současné době to nejjednodušší a nejekonomičnější, co se s tím plastem dá dělat, protože fyzicky konec toho plastu řeší dokonale. Jo? On má, jsou z toho sice zplodiny, oni jsou filtrované, je z toho nějaký odpad, ale nic lepšího s tím plastem zatím jako vymyslet nedokážeme. Recyklace se dá realizovat v podstatě na dvou takových principiálních místech. To jedno místo je technologie, která to zpracovává a to druhé je laboratoř. Tady ty dva subjekty musí spolu spolupracovat, protože pokud by nespolupracovali, tak tam ten proces té recyklace by byl ekonomicky poměrně riskantní a stál by hodně peněz jak provozního času, tak energii, tak materiálu, prostě všeho. Takže ta laboratoř je v tomto nezastupitelná. Polymery jsou látky, které jsou to, jejich štaveniny se chovají jako newtonovské kapaliny a jsou tixotropní, to znamená při malém smykovém tření, malém smykovém namáhání je viskozita zhruba stejná, ale pokud je vyšší a silnější smykové namáhání, ta viskozita klesá. Tady tento fakt nám umožňuje, aby ty plasty byly zpracovávány, aby měly dobrou zatékavost a aby se z nich dali dělat prostě výrobky jako takové, které by z jiných materiálů prostě možné nebyly. Ta samotná recyklace je realizovaná na extrudérech. Extrudéry jsou principiálně ve dvou typech. Je to jednošnek nebo dvojšnek. Jejich použití se liší v závislosti na povaze těch materiálů, nebo pokud jestli to jsou kompozity, směsi nebo čisté plasty. A záleží prostě na tom, který z těch materiálů prostě tomu lépe vyhovuje. Každý ten exuder má svoje nedostatky, má svoje pozitiva, ale to asi není předmětem teďko této prezentace. My jsme se zabývali recyklací odpadního plastu, který byl získán z toho komunálního odpadu
A to je materiál, který má poměrně velmi specifické vlastnosti, tak třeba po každé. Ten materiál je směsí nejrůznějších typů polymerů. Potom jsou to polymery nebo typy jednoho a téhož typu polymeru, který může být různě zabarvený, může mít různé technologické zpracování. Pak to je kontaminace. Když se podíváte do žlutého kontejneru, tak zjistíte, že kromě těch plastů je tam ještě plno jiných věcí. Jsou tam zbytky potravin, jsou tam, může tam být dřevo, někdy tam jsou mrtvá zvířata. Opravdu to je problém, který ten plast velmi znehodnocuje a který se musí řešit. No a poslední je degradační narušení. Všechny ty materiály jsou citlivé na teplo a na UV záření, na expozici UV záření, takže pokud ten materiál je někde venku nějaký čas a pak se hodí do recyklačního odpadu, tak věřte, že zase prostě tomu jako to ničemu neprospěje a ten recyklovaný odpad jenom prostě pokazí. My jsme dělali zkoušku zpracovatelské stability, zkoušku opětovné zpracovatelnosti na materiálech, z kterých jsou tvořeny nápojové láhve. Vidíte, že ta nápojová láhev se skládá principiálně z PETu, který má dvě formy, může být buď krystalický nebo amorfní, záleží na tom, která část láhve to je, je to dané tou technologií zpracování. Pak to jsou víčka, no a pak je to nálepka, ta výněta, která může být různá. Tyto materiály jsou tedy z různých plastů a my jsme dostali vlastně takovou směs těchto materiálů. Měli jsme modrý PET, zelený, transparentní, HDPE víčka, pak jsme měli referenční materiál, směs HDPE, která byla patrně z nějakých pracích prášků, nějak z nějakých obalů, to znamená, docela to vonělo, ale prostě byl to jiný typ toho HDPE, nebo jiný odpad, než tady z těch víček. A pak to byly ty polypropylenové viněty. Materiály byly pětkrát extrudovaný na jednošneku extruderu za teplot, které odpovídají vždycky těm zpracovávaným materiálům. A jako míra toho narušení byl sledován index toku. Tady jenom vidíte, jak to asi vypadá. Ten materiál musí být nejprv podrcen, potom dostaneme takovéhle nějaké flejky, které jsou dál zpracovávány, dál se sypou do extruderu. A pak je z toho takový granulát, který může být šedý, zelený, modrý, prostě podle toho, co tam zrovna převažuje. Tady ten proces vypadá strašně jednoduše, možná přitom na té větší lince, ale ne tak v laboratoři. Protože v laboratoři je zařízení poměrně velmi malé a pokud extrudujeme takovéto kousky třeba na velkém zařízení, tak to má výstup z násypky zhruba o průměru 10 cm. Zatímco laboratorní extruder má ten vstup zhruba, aspoň ten náš teda má zhruba 2x3 cm a tam ten materiál prostě nepropadává. Jo? Takže problém té fyzikální formy je nesmírně důležitý a potom to může vypadat takhle. Toto jsou třeba ukázky těch flejků, které jsou prostě laboratorně nespracovatelné. Výsledek je potom takový, že jsme museli použít ten mixer nebo ten drtič se síty, které mají 4 mm a to, co prostě prošlo sítem, teprve to, co se ukázalo laboratorně v pořádku a akceptovatelné. Tady druhým problém jsou kontaminanty. Jak jsem říkal, ty plasty můžou obsahovat v těch sběrných boxech kdeco. Vidíte, že tady i z těch petových láhví jsme našli tady ty viněty. Tady ty kousky, nevím, jestli jsou z nějakých jiných hlaví, protože dneska se už všechno dělá plastový komplet, celá ta láhev, nevím, odkud přišli. A potom to jsou ještě třeba těkavé podíly, které se během toho zpracování uvolní a které prostě dělají ty pelety takhle nadutými a nafouknutými. Takže tady jenom ukázka, jak elegantně se dají ty plasty od sebe oddělit. Je to flotační technologie nebo zkouška, řekněme, kdy se materiály dělí podle hustoty, takže polyetyleny, které mají hustotu menší než jedna, krásně vyplavou takhle na hladinu, zatímco pety, které mají hustotu vyšší než jedna, tak prostě zůstanou u dna a v té vodě neplavou. Naopak na tom povrchu tady se oddělí všechny ty věci, co tam nepatří, nebo tady ne všechny, ale většina těch věcí a ten materiál je potom dobře použitelný nebo mnohem snáze čistitelný. No a toto jsou výsledky těch zkoušek.
My jsme prováděli násobnou extruzi. Ta násobná extruze znamená 5 průchodů extruderem. Je to standardní zkouška a jako změna vlastností se měřil index toku, který je vlastně jednou superpozicí tam na té viskozitní křivce, kterou jsme si ukazovali. Vidíte, že každý ten tepelný šok, protože ta extruze je tepelným šokem pro ten polymer, tak způsobuje, že index toku narůstá, aspoň tady u tohoto typu, jo, u toho modrého. Když si vezmeme ten zelený typ, ten se trošku liší, ten byl jako trochu jiný a ta křivka má víceméně lineární průběh. A další, ten transparentní, má zase tak trošku parabolický. Nejsou prostě stejné, liší se asi jen možná díky barvě, možná díky technologiím, které ty flašky, ty láhve byly vyrobeny. Když se potom porovnají, tak ty křivky jsou asi takto a oni vypovídají o tom, co se od toho materiálu dá čekat, když potom bude zpracováván na velké lince. Já jsem ještě zapomněl říct, ta jedna křivka vždycky byl index toku hmotnostní a jedna byla index toku objemový. To jsou prostě vlastnosti nebo parametry, které se dají vlastně určit na každém polymeru a ukazují, jaká je jejich viskozita a jakou technologii potom půjdou asi zpracovat. Tady se podívejte na víčka polyetylenová. Ty křivky mají úplně jiný průběh. Tady vidíte, že index toku roste, ta viskozita vlastně nejprv, teda viskozita klesá, je to tekutější, ale tady potom začíná převládat síťování, což je charakteristická vlastnost polyetylenu. A tady to síťování právě potom ukazuje, že ten materiál reaguje, že se tam něco děje. A vidíte, že třeba ta první a pátá extruze mají tu hodnotu plus minus stejnou, nicméně v tom polymeru, co se děje uvnitř, ty vlastnosti fyzikální, které tam jsou už úplně jiné. Jo? Takže tady se musí dávat pozor na to, jaký to je materiál a zejména právě ty polyetyleny jsou tady v tomto typické a musíme neustále mít na paměti, že oba dva ty jevy jako odbourání, tak síťování probíhají paralelně a jenom jeden z nich převládá. Jo, a tady máme HDP mix, to je ta referenční směs, kde teda byly z nějakých těch pracích obalů prostředku materiály, které jsou prostě jiné, které vidíte, že se odbourávají po všech těch extruzích, ale zase je to asi tím, že tam jsou ty nečistoty, o kterých v podstatě nic nevíme a které mají toto na svědomí právě oni. No a poslední materiál, který byl testovaný, jsou ty polypropylenové viněty. Ten graf mluví docela jasně a jako to, co nám vytekalo z toho extruderu, lze těžko diplomaticky popsat. Byla to ta venina, která prostě prskala, byla hnědá, bylo tam plno těkavek v tom, strašlivě to smrdělo a byl to prostě materiál, který se ukázal být totálně nespracovatelný. Je to proto, že ty viněty mají poměrně malou hmotnost, protože jsou tenké folie a na nich je potom nějaký tisk akrylátovými barvami, který je hmotnostně plus minus možná srovnatelný s jejich hmotou a navíc akrylátové barvy jsou materiál, který rozhodně jako nepřežije zpracovatelské teploty na 200 stupňů, jako tady tyto polymery. Takže jako tady se ukázalo, že třeba i když jsme chtěli, jako byla dobrá vůle využít i ty viněty, tak tady to prostě nejde. Ty viněty prostě jednoduše musí do spalovny. No a tady jenom výsledek toho všeho, jaká je vypovědní hodnota tady těch křivek. Oni v podstatě ty zkoušky ukážou za prvý, to je hrozně důležité, proto ta laboratoř je, jestli ten materiál je vůbec zpracovatelný, jo, jestli to má cenu, jestli s tím vůbec máme chodit jako na nějaký vyšší stupeň technologie. Jak se ten materiál mění během zpracování? Ty násobné extruzy, tak jak jsou provedeny jedna za druhou, tak v podstatě tam se sčítá to mechanochemické zatížení toho materiálu i teplota a v podstatě oni ukazují, jak to asi bude vypadat v tom provozním měřítku, v tom produkčním. No a tím pádem jako pak jsme schopni udělat nějakou korelaci mezi zařízením, mezi tím laboratorním zařízením a velkým extruderem, buď ve výrobě, nebo teda v recyklaci, v té recyklační výrobě. Tady jsou nějaké nedostatky, v podstatě recyklace je v podstatě, jeho i pozitiv ukazuje, jestli opravdu má cenu ten materiál recyklovat. Ukazuje taky kvalitu toho recyklátu, aby jsme věděli, co od toho máme čekat.
No a obrovský plus je, že toto všechno uděláme zhruba s 1 kilogramem materiálu. Jo? Když si představíte, že provozní linky mají výkon třeba 50-100 kilohodinově, tak přeci jenom už je tam jakýsi ekonomický rozdíl. A to, ty negativa jsou, že ty laboratorní testy musí být vždycky vstaženy, když teda hledáme korelaci, na 2 konkrétní zařízení. Když víme, že třeba 2 laboratorní extruze odpovídají 1 extruzi na velkém zařízení, tak to platí jenom pro ty zařízení, pro které jsme to naměřili. Jo? Není to přenosný, neplatí to obecně, aby jsme to mohli přetáhnout někam jinam. Vždycky se ta korelace musí udělat prostě pro ty 2 konkrétní příklady. No ale nesmí zapomenout ještě na jednu věc, že to je odpadní polymer. To je to, co jde z odpadu. A tam se nemůžeme bavit o nějaké kvalitě. Jo? Tam je prostě co kilo to originál. Jo? To prostě jako těžko říct. A to je prostě ten faktor neurčitosti, který dělá tu recyklaci problematickou, na druhé straně z hlediska výzkumu zábavnou. Takže jaký je závěr? Závěry máme 2. Jo, to laboratorní testování je prvním krokem, který se musí udělat, když budeme chtít něco recyklovat. Ty laboratorní testy mají svoje nedostatky, které se prostě musí brát v úvahu, to je to skalování, to jsou ty problémy těch vstupů a čistoty. A tady ty laboratorní testy opravdu se vždycky musí udělat, než teda půjdeme dál, je to hlavně ta ekonomika, která tady toto drží. No a druhý, ten obecný závěr, teda už poslední, ten říká, že, a toto jsou věci, které musíme teda mít jako na mysli, že přímé recyklování plastu vždycky nám poskytne materiál zhoršené kvality. Je to druhá jakost, to není prostě, ten materiál není jako rovnocenný. On se prostě během toho zpracování nebo během použití prostě nabourává. Proto se taky recykláty opatrně přidávají do 10, do 20, do 25%, ale víc to prostě nejde. Jo? Jinak pak už máme něco, co zase jako třeba nechceme. Ta přímá recyklace, o čem se tady bavíme, nekončí fyzický život toho plastu. Ta přímá recyklace, ten konec toho plastu jenom oddaluje. Toto prostě musíme mít na vědomí, protože ten materiál sice nehodíme do odpadu hned, ale on to se jenom posune, jo? A někde dál to prostě přijde. Ten problém opravdu řeší až tady ta recyklace, nebo až to spalování v současné době, protože říkám, ty technické, chemické technologie nestíhají, takže spalování je to jediné. No a jako výhled do budoucna jediné možné řešení je chemická recyklace. Až se ten materiál stane žádanou surovinou, bude poskytovat zase jiné suroviny, tak teprve potom o ten odpad bude mít někdo zájem, nebude se povolat po lesích, po mořích, ty lidi bude se třeba vykupovat a ty lidi, co ho budou chytat a dostanou za to peníze, tak vlastně udělají nesmírně záslužnou práci a pomůžou vlastně všem, i tady těm zpracovatelům. A je to všechno, děkuji za pozornost. Já moc děkuji. S ohledem na to, jak nám ubíhá čas, tak bychom dali jednu otázku, která skončila v Mentimetru, a to je, jaký máte názor na červy vybudované enzymovým aparátem pro degradaci vybraných druhů plastů v přírodě? Je to řešení nebo slepá ulička? To je jedno z řešení, asi to bude možná marginální, protože jako je hezký mít červy, co žerou plasty, ale jako musí toto vysvětlit těm červům. A ti červy, oni prostě nežerou všechno, oni žerou jenom malou část, jako, která musí to být plasty, co mají polární skupiny. Pak ty červy možná, jako, a to ještě není jistý, se do toho dají, ale polyetylen, polypropylen, to jsou uhlovodíky, tam prostě se ty červy fakt nechytají, i kdyby jsme chtěli. Takže už při výrobě by se měli ochutit, aby se do nich pak vrhli a bude to dobrý. I to nevím, jestli by pomohlo. Jo? Skvělý, díky moc.